jsem rád, že jste do nás vyhodnul, jsem Pravlňáčák, já jsem Pravlňáčák, jsem rád, že jsou doma pro sport. SNO jsem rád, že to s náma letos zase pořádá. Jako spolupořadatel tím pádem vítám pana Matu, jednatele sportu SNO. A garanta celého turna je pana starostu, pana Kulpu. Já vás zdravím jménem provozovatele společnosti Sport, nám provozované hale. Doufám, že budete hrát férově, poctivě, tak aby naše mužstvo vyhrálo. Takže děkuji a předám toho panu starostovi. Já vás tady taky vítám a tamhle v duchu toho hesla Sportujte u nás, Sport SRO Jablonec nad Nisou, tak jsem rád, že se zase setkáváme v Jablonci. Je to po deváté, jsme se teď dohodli. Když se otevírala hala v roce 2001, byl to druhý ročník a mezi tím to vždycky střídáme buď v Trutnově a jednou to bylo, myslím, ve dvoře Králové, jestli se napotím, že jo? No, potvrdí. Nové účastníky téměř už nemáme, jedni na Semily jsou sice nejmladší, ale jsou tady už s náma, to je taky dobře, a ostatní jsou staří harcovníci. Já přijdu ještě jednu věc, hlavně prosím to zdraví. Nechte klidně ten míč spadnout, ono pak stojí to za to, si radši necuknout se zádama a nechám to spadnout, prostě soupeře. Je to fér, hurák Baru. Přeju hezký sportovní zážitek Japonci jako vždycky, tak hlavně zdravíčko. Já považuji ty mrze za hájený a Libor Jakoubek nevím, taky. Děkuju, a tady zašívá, já tím někdo.